podle příjmení. Také Frenštát pod Radhoštěm ožil na dva dny prezidentskými volbami. Jedna z místností, kam lidé přicházeli dávat své hlasy i v sobotu dopoledne, byla tradičně v základní škole Záhoní. Chodí lidi průběžně. Včera jsme to spočítali, bylo tady asi 430 lidí, to znamená na náš okrsek 38%. Tak doufáme, že letos to teda do dvou hodin to třeba do 50% dotáhneme. Lidi chodí průběžně, měli čas se rozmyslet, tak to snad dopadne dobře. Na průběh a regulérnost voleb poprvé dohlížel i 18-letý Václav Rybka. Mě vlastně známí, no, tady doporučili a zatím je to pro mě super, no, dobře se tady povykládá, uvidí hodně lidí tady známých. A... Vy sám už jste volil? Já sám jsem už odvolil. V tomto okrsku nakonec přišla vyjádřit svůj názor více než polovina oprávněných voličů. Do urny bylo vloženo 665 obálek. Je to takové trošku složité, názory jsou různé, takže uvidíme potom, jak ten výsledek dopadne, i když se to dá skoro předpokládat trošku. Měl jste složité rozhodování? Neměl. Myslíte, že jsou něčím výjimečné? Myslím, že nejsou. Měla jste složitý výběr? Ne, jsem se rozhodla najednou. Výjimečné tím akorát, že je hodně jako těch kandidátů, takže má člověk z čeho vybírat, ale jinak je to pořád stejné. Měl jste složitý výběr? Ne. Ve Frenštátě pod Radhoštěm přišlo nakonec k urnám téměř 60% oprávněných voličů. Nejvíce hlasů dali Miloši Zemanovi o více než 4% nad celorepublikovým průměrem.